Co to vyvádíš? Ty jsi ospínkanej, víš? Jedeš. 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 Fuj. Kuk. Kuk. Co to vyvádíš? Kopičku. Kuk. No jo, jen se pomodli pořádně. Je to dobrý, jo. Je to dobrý. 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 Kupičku. No jo, to je dobrota. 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 Necháš to. Jo, nepovídej. No jasně. Necháš to. Necháš to. Čítej nožtíka. Čítej. No jo, to je tělocvik, víš.